lidi, tady je Michal a Lenny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u třetího, je to třetí díl? Mhm. Třetího dílu naší survival série, klasického survivalu, co znamená, že žádné módy ani hacky tady nemáme. A vítá vás tady Michal a Lenny. Nazdarek, zdarek. Tak jo. No a jak vidíte, jak jsme malinko hráli za kamerou a budeme vám to teďka ukázat, tak čeká si pouštní stopky, dneska máme pondělí 3. července, teďka je 9:45 dopoledne. Já se teďkom dívám na to. Na co? No, tak tam máš mít tu knížku, víš, jak tam je zase, trošku. Já ji tady taky nemám. A ty bys ji měl mít správně, tak... Jo mám, ale není vidět. Možná cvakneš do toho místa, jak se ti to zobrazí. Jo. Jo, ale není vidět, nevím proč. No nic, tak. Takže tady vidíte, že jsme malinko těžili. Tak se toho teďka rozbavím. A zase musíš kliknout na to místo. Jo. Tady vidíte, že jsme malinko těžili, či já dám přepálit. Zlato. Železo. Železo, včera jsme tam malinko těžili, takže... No, Lenny, můžeme tady zase ukázat, co jsme našli, ne? Mhm, počkej, já tu dám jenom... Já jsem našel tohle. Ale si nám udělám brnění, co ty na to? No, já už bodky mám, takže... Ok, takže... Tobě kalhoty... A co máme dneska v plánu, Lenny? Vytěžit pár surovin, které jsme našli mimo kameru. Včera. A jít na poušť. Tak chytej. A ještě čekaj, já se ještě taky vycraftím, jo? Jo. To ty teda pojď se mnou? Asi jo. OK. Tak. A potom ještě ukážeme. Teda to jsme včera našli a ještě dneska, co jsme udělali teďka před natáčením, co? Mhm. Tak jo. Takže ještě tam zůstalo 15 železa. Takže já si ještě možná doberu nějaký jídlo. Tady těch 14 si vezmu. Dobré, tak můžem. Takže, trošku jsme prozkoumávali tady tu trhinu. A... Je, začíná noc. Tak se jdeme ještě vyspat? Tak ne. A... No. My, nevím, jestli jsme to říkali, ale tahle trhina je dvojitá, tady jsme trošku těžili šutry. A tahle... Ale to ještě není tak zvláštní, dvojitá trhina. Ale... Lenny? Jaká je? Vzácná. A proč? Protože jsme našli asi 4 nebo 5 náležíst dia. Jo, jo, tady vidíte, že dokonce trhne na trojita a... No. Tady takhle, našel to teda Lenny, já jsem těžil nahoře a... Tady ještě tady... Je. Jo, jedno, ne? Druhé, třetí a ještě... Ale tak... počkej, aby tady nebyla pod tím, no jasně. Dobré, akorát že já bych to možná radši obkopal. Pustí se mi tak prostě tu vodu, ať to teče, je tady láva. Jo. Čekej, ještě tady. No, dobré. A toč. A ještě možná pod tím by to chtělo. Nějak trošku jsme ji enchantovali. Já mám efficiency 1, unbreaking 1, ale něco máš ty. Já mám efficiency 2. Tak už by tu nemělo být nic. Ne? Ne. Tak už, počkej, ještě se radši... Jo, správně nic to není, tak kopem. Počkej, kolik no, chce? 2... 4... 5... 6, 6 jich tu je. 6 je nejvíc. Pokud se nepletu. No, asi jo. Tak kopíš. Ty začni. Tak
A každý jeden? No, začni celou hromadku. Ok, takže jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, no, šest, dobré. Takže, ne, sedm, sedm jich dokonce bylo. No, ale... A už tam jsou ještě dva, sakra, to je problém. Co já jsem spočítal, tak jich bylo šest, takže jestli ti nepadlo z jednoho dva. Já když nemám fortune. A tak je, může ti padnout maximálně dva, to nevíš? Ne. Tak to je ta... Ale počkej, bacha, oni jsou ještě pod tím, ty já. Pozor. Ještě tady pod těma dvěma jsou další, až bychom museli, musíme se tam nějak dostat pod to. Normálně. Tak. Jo, teďka. Počkej. Jo. Ne? Třeba rozbít to dva to. Počkej. No právě, tam jsou ještě další. Právě teďka tady ten. Jo, dobrý. Sedm. Taky? A bylo jich tu... Jo, ale nebylo jich tu sedm, jako těch, no... jak se to jmenuje, náleží. No, prostě těch blbostí. Oreček. No. Tady jsou další. Tady to už jsou třetí. A tu je... Tři, pět. Pět, tak schválně několik. Já když by někdo chtěl souřadit se a podívat, co jsme se docela vynačítovali, tak tady je máte. Sít máte v popisku prvního dílu. Tak můžem? Můžu kopat? No. Dobrý, nic toho není, takže jedna, a tři, čtyři, pět. Ale oni se není jen pár. A. Kolik je tady 8. Tak. Já už mám 15, kolik máš ty? 7. Paráda. A další jsou tady dole. Tam nic není, ale... Co jsou tady další? Jo. Tak to zase bylo ošemetný. Ale vypadá to dobře. Dobré, tak jich tu jsou 2, 4, 6, 7. 5, ne? Jo, 7, vlastně máš pravdu první. Tak, no. 14. Jo, dobrý. Takže už máme nějakých 28. Jestli dobře počítám. Ne, 29. A ty poslední jsou vlastně kde? To už nepamatuju. Jo, tady. A to je mělo být všechno, ne? Ještě tam ty jedny. Jo, vidíš. No takže... Takhle můžu ještě ukázat tu řadnici zase tohohle komplexu. A ještě tady toho je víc než dost, tam vysypáte také za to, čili to ještě budeme muset dovytěžit, co? No. Tak. Tohle komplex našel, Lenny. Počkej, ještě tu jestli to je nějaký další, pozor. Ale vypadá to, že asi ne. No, železo, to se hodí. A redstone taky. Je, tady toho je, uhlí. No, jinak ne, nevím, jestli pomaličku půjdeš nahoru a již tak je. A již tak se portneš tam na, ty, na to místo, kde jsme hráli. Teďka. Před natáčením. Jo, jo. Tak. Jo. Takže tam jdu. Já jdu prvně domů. Protože se chci vyspat. Jo, a uklidit ty já co? Pro jistotu. Spím. Au. Jo, já taky. Takže tady se vám pálí železo, tady koukám za to už je. Tak, a dia. 37, krása. Tady tam pálí železo, co tady to? A to bude za chvilku a tady. No a ještě chvilku. Tak, tady. No a jestli si budete chtít najít ty dia podle souřadnic a tak, a jestli to tam nebudou, tak to může být tím, že to je napsané prostě vymyšlené si, takže se nedivte. To se většinou bugne.
Jo, protože kámoš tež, nebo on tež hraje takhle, ne, a on si tež nadiktoval svůj seed, že? A našel tež tam dost dia, tak já jsem si toto a já jsem nic nenašel. A to mi poslal souřadnice, no. Asi můžeme vyrazit, co? Máš si? Jo. Ty jsi chtěl ještě to místo, ne? Jo, vidíš, máš pravdu, takže supportneš? Au. Dobré. A tady vidíte, že jsme trošku hráli. Takhle. A trošku jsme tady překopali tu dílu, co jsme minulý díl našli. Já jsem skoro mrtvý. Prostě vidíte, že tady to je nepravidelné, že tady těch kostek je trošku víc. Jo. Prostě jsme to nějak okopali, to. Jo, no, jsme trošku prokopali tu jeskyni, co tady byla. No. A moje jeskyně. Tady pod tím je taky jeskyně další. Můžu? Tak. Jo. Jo? No, můžeš. Tady vidíte, jsme si udělali takový trošku obokruh a tady jsme přemýšleli na cestou, původně tady byly Stonebreaky mě napadlo, ale na něho napadlo Gravel. To je takhle bude Gravel, ale něco tady plánujeme. Náš barák? No to je jasný, ale to bude tady. Kde? Jo, to bude taková cestička. Jo, tady bude taková budka a v ní jsme se dohodli, že udělám pistonový dveře. Ale to je až někdy za hodně dlouho, co? Tak. Sakráčka, já si tu dám nový waypoint. Domo? A dám si tu ikonku klíče. Tak asi můžem. Tak jo, tak. Je to tam tím směrem, tak jdi za mnou. No. A takhle teďka chvilku lehce doleva a potom jenom rovně doprava. A ty pouště na těchto souřadicí, tady to je, počkej, x se rovná 5140, z se rovná 164. Sem jdeme. Tak se to ještě takhle zapnu taky. A když jsi šel kam, ty jsi šel k tomu vodopádu? No, já jsem spíš na té, u toho písku od toho vodopádu napravo. Napravo u písku vodopádu? A smyčka u vodopádu. Čekej a... Jak jsi včera těžil ten klej? No a já jsem... Je tady. Jsi byl tam? No já vím za tím kopčem. Máš dřevo? Čekej, já se dívám. 800, takže my musíme tam tím směrem. Teďka na to Z-ko a potom na to X-ko, který je stejně tamhle doprava, takže... Skeletona jsem tady slyšel podle titulku. Akorát, že nemáme loďku. Až by nás skácel jeden strom a udělal si loďky, ne? Asi jo. Protože jenom tam jsem koukal na mapu, asi tam nás moře čeká, takže... Tak už můžeme ještě tak udělat diamantový kumpáč, diamantů máme dost, utěžit si obsidian. Ach, zajít do ledru, že? Tak to až tak v pozdějším tom. Co by to udělal, že bychom se přestěhovali, aby jsme již tak ten portál měli u toho, co ty na to. Vesnici máme blízko, že to bude dobrý. Tak já ho tam skácet strom. Tak, mám. Napíšeš ty souřadky zase do chatu. Ok, počkej. Udělám už tak ty lodičky. Takže opracuju to dřevo, koukám, že jsem si ještě neuklidil ten redstone, no tak ten za chvíli. Tak. A teoreticky já můžu udělat jenom jednu lodičku. No, teoreticky jo. A ti ušetříme taky nějaký dřevo. No tak já už jsem na chvilku na tom Z-ku. Nevím, kde jsi štěvaný, kde jsi zase ztratil. Z-ko já mám 370. Já jich 420 takže. A jich máš kolik? 356.
Já 380, že to není moc tak daleko, co ještě tak čekej. No jo. Jsem se zdržel, jak jsem udělal tu loď. No. No. Tak. Ale to jsem to našel. Další kvítku. To bylo 164. Já tam ještě 200 bloků. Jsem na paní a chtička. 164 právě. Jsem na 164. Tak čekaj, já jsem 250, tak. Já, dobré. Kde to je teďka? Tam. Na druhou stranu, počkej, ne? Jasně, kladně, že na druhou stranu. Ne, kecám, tam máš pravdu, promiň. Jak znáte, že to je v záporu. A možná bych moc nesprintoval, co nám zastojí dva. Když tak něco zabijeme, ale to je dobrý problém. Chtěl by to nějakou farmu už. Nakladný, povídej, jak se ti ta série zatím líbí? Zatím ujde. A jo? Tenhle týden vydám první ty dva díly. Proč nevím, jestli zkoukal ten rozpis, co jsem dával včera večír. Koukal jsi? Asi ne. Chceš tak podívej. Je. Yeah. To na svých stránkách. Tak kdy pak seš? Já už jsem v Tajze. Takže... Jsem kousek za tebou, tak jestli počkáš. Jasně, už nevidím, dáme seš, dobře. Pak poběž. Můžem? Tak jo. No, takže to jsme měli teďka a... A, kejvky, ne? Jo, jsou tu kejvky. Naklonej, kolik ty pojď, že dneska jdeme vesnic? Nevím. Ne? Tak já si typuju, že tak 2 až 3. Jo, jednu jsme našli. Jo? Teď vidím na mapce, ona je doprava kousek. Tak tam běžíme? A není to, není to za naše? Ne? Ne, to není. OK, tak jdeme tam. Takže, jak je asi daleko? Mm. 310 je Z-ko. 310, takže na Z-ko jdeme? Mhm. Takže nějakých 200 bloků, OK. Teoreticky, když tady skáču a kopec, tak bych ji už možná mohl vidět. Teoreticky. Jo, vidím ji. Tam je, vpravo. A je tam kovárna. Jdi za mnou? Jo. Čunící. Vidím. A já si jdu do kovárny. Chci se natočit, co tam mají. Tak co, kolik myslíš, že tady bude dia? Nevím. Víš? Je. Je. Tak já jsem tady. No, zajímavý, to se nám bude hodit. Teďka. Mhm. Jo, tak já si ještě tak vyskrinu souřadnice. Hele, tady jsou knížky, tak já je vezmu. Na enchant. Jo, tak je vem. Tam je další ten, tak já to vezmu. Co tam je? Další knihovny. Jo. Jsou tady naproti, ne my, jo. A jak mám jedna 20, kolik ty? 21 tež. Tak jo. A odkýli jsme se z toho Z-ka, takže se musíme trošku vrátit, ale šel bych i na to X-ko. Šel bych takový takhle šikmo, co ty na to? Takhle no. No. Lehce doprava. Víš co, aby nám to stoupalo oboji, aby jsme nestráceli zbytečný čas. Ono říkám, ty souřadnice nemusíme být přesný. Oni jsou taky takový orientační, ty souřadnice. Čili nemusíme být přesný na Z-ku 164. Když jsem se koukal, ta poušť má zase nějakých 2 nebo 3 tisíce bloků na šířku.
To je dobrý, ne? Chci options, controls. Ale, jo, toho by se ti líbilo. Ty jo, drsný. Něco jsem našel, ale líbilo by se ti to. Přeskočím to? Co? To pořádně, já uvidíš. To je pejnoc. A neuděláme ještě teďka na chvilku střih, až se vyspíme. Okej. Ještě nejde. Tak co už jde? Už. A dobrý, ne? Dobrá díra. Tak to až tak počkáš chvilku? Jo. OK. Tak lidi, jsme zpátky, ale tady koukám na nějaký souřadnice, jak dlouho si asi běžel, jak daleko to je. Asi ani na 3 minuty. Jo. Chvilku. Tak půl hodinky. Večte tak odpoledne mu zavolám a domluvíme se ještě na pátek. Tak, či já to ještě... Tak, čili... Tak, já to ještě tam jsme měli. Tak. Já nevím, viděl jste něco, co by vás zajímalo? Běžím na to, na X-kom. A to je dělá, co jsi na tím našel? Jo. Jo. Okay. Masa? Další? Jo, no, to zase. První 1000 z Dolana. Jo. Teď ještě 4. Přejumpuju tady přes ty stromy. Ale tady jako to se čeká, že... Ach, hory. Co koukám ovce? Jsi se mnou? Já. Ale přizovají les. Já? A já už je taky vidím. Tak, zkej na co řadnice? Oba? Hele, jak se jmenuje ten s těma tmavýma dřevama? Dark Oak? Asi? Jestli no. Takový ten... Úplně ten hustý les. Jo, Dark Oak, už ho taky. No, tak já mám přizovej a hned vedle toho je ten. Dark. Je tam, myslíš, já jsem tak něco čekl od tebe nalevo. No. Tak. Je dva, tak já mám až tak skvíli co řád nic. Mám taky již tak? No. Taky to mám objevené na mapě, takže. To je fakt.
Savanu by to chtělo. To tam je taky poblíž té pouště potom. Je, lámy, ochočíme si je. Je, jak se to vlastně dělá? Nevím. Pochybuji, že to děláme čem. Au. Někde někde. Jo, hloubka. No, jak. Proč to takhle pokoušíš? Porkni se. Jo, hned se portnu. Aby to tak vyplavu. A ještě dole máš věci. No. Všechno? Myslím, že jo. Mko, Vapons, toto vymazat smrt. Tak. Co jsi dělal dnes? Tak. A tady teda ten přízor je pořádně. Tak to není zase tak daleko, jestli tam máš nějakých 1500 bloků, to je? No, 500 bloků přes nether. No. Tak máš, myslím, že to bude dobrý teďka ta cesta už. Ne, počkej, 500 ne? To se dělí 8, že? Ano, takže vlastně 15 se dělá na 8. No, asi taky. Daleko. Rozhodně to je blíž než posledně. Bažiny. Jo. Potřebujeme něco. No. Pak se na ně vyčkali, bychom chtěli. Ale to tež není špatné. Taká zátoka. Ano, to vypadá dobře. To je dobré na to, na lodě. Chceš tu udělat přístav? Tak hop, dolů. Můžeš udělat loďku. Mám, to či jenom položit, tak. Tak pojď. Já čekaj, jenom si tu ještě dotěžím ten. No, já vůbec něco potřebovat. Na cihly. Budeme potřebovat cihly. Jo, na krb. Chceš dělat krb? Tak, jeď. Takže tamhle to zase končí za chvilku. Já chci co nejdřív, je to nejrychlejší po té obce. A tamhle to končí, takže... Vystupovat. Je tam loď. Já tady. Co nějaká další vesnice? Ne. A jak tu hlavně kaktusy? Ne. Na zelené barvivo. Aha. A udělám si zelenou postel. Tady, já mám no. Se chvilku střih, jo, takže čekej, jo, než se někam odběhneš. A jo. Kdy jsem zpátky, je to možná 50 minut. Biom, ocean. A kde jsi lemy, jak jsi daleko? Deep ocean. Lemy. Moc daleko ne, já jsem na vodě. X-ko mám 3000. Prý moc daleko ne, což u dalších 1000 dál. A našel jsi něco teda? Zatím ne. A co tam bylo? Za barami nebo tak? Hory. A? Nic, jenom hory. Já jsem šel přes hory. Jo. Když to zkusím dojít za tebou nějak.
Když tak čekaj, já mám 2060, tak... Já se tu... Právě že hledám. Zkusím jít doprava. Jo. Tu bude sranda zase hledat podvodní chram. Toho bylo to někde blízko. Je to teda první průzkum. To tady říká žádná vesnice, jo? Tak. Může být pořád. Tak já jsem se narazil na to moře. Jaký mám souřadice? Kdo já? Jo? Kdo jiný? XCO 3652. Já čekej, jsi 2300 baků přede mnou. Takže tak čekej chvilku. Jo. A co? Ve čtvrtek budu vám zavolat zase. A domluvíme se ještě tak na pátek, jak to bude. Tak. 2500, čekáš? Jo, já jdu teďkom pomalu pěšky stejně, takže... 2600. Kočelky jsme to mám určitě. 700 a jsem uplaněn. Taky jsi byl uplaněn? Tak dobré. Takže já se za chvilku odejde ta skrka kamena. No. 2800. Furt žádná vesnice? Ne. Pane. Tak, kolik jsme jich našli už dvě? Asi jo. Jak asi? Čekaj, se podívám. Jedna, druhá, no. Dobře. Já jsem říkal, že tady byl tak tři, takže ještě to je vždycky jedna a trefím se. No. Tak. Jak slyšíš za mnou teďka nějaký boukání? Dámy. No. Já vím, že tady teďka někdo má ti pochod ve tajnosti. Tak. Ale to náhodou nebylo slyšet. To říkáš dobrý, jo? Tak jako já to slyším, ale tak mě to moc to neruší. What the fuck? A další moře mám. Kolem jednoho stromu jsou tu kytky. Power Forest? Mám. To je jenom kolem jednoho smrku, ale asi tak 30 kytek. To ještě tak počkej. Tak kolik máš souřadice teda? Jo. Co? Jo, počkej. A co? Jsem to trošku přešel. Zetko, víš, jsem se trošku vybočil z trasy. A kolik máš teda? Zetko mám 30. Zetko 30 a Xko? 4000. Ještě tak, já mám 3400, tak... Tak ještě se bloku tam vydržíš, ne? Než dojedu. Vydržíš tam? Ne. Proč ne? Bo já jdu Zetkem, teď. Chci tě upát na ty kytky.
Můžeš chvilku počkat? A už utěky, tak nejsem, když jdu na zetku. Tady jsou nějaký planiny, tajga. Ach, uvidíme, jak to bude vypadat. 3600 mám, tak... Kdyby se možná chtěl, aby jsem se pomaličku potkal. Tak taky máš souřadnice. Teda. A čekej tam. Počkej, teďkom jdu po zadku. Já mám zadko 280. A jako bude noc, takže bych chtěl, abychom se potkali už. Přijímáš můj postel? Jo, dobře. Tyhle, na mě ti říkám čekej, že jo. Sice to sportování chci omezit, ale když si pomalý. Já pomalý taky, kráva to nevím, že jsem musel na chvilku jít, a ty udejdeš, ty mě otočíš další 1000 vopku. A nečekáš. Jdem? Čekej. Kudy teďka? Tam ty. Furt rovně. Tak to si potom, tak já nevím, jakého směru jsi přišel. Máš loďku? Jo. Čtyři, no, takže ještě nějakých 600 bloků. To jsme tam. Já myslím, že už jsme na ní. Taky jsem si chvilku říkal, jsem viděl ten písek. Tak ještě chvilku. A za chvilku tam jsme. Máme to už byla mohlo, jo? Ani máme ji. 4900. Tak to už je ona, podle mě tady to. Jo. Yeah. Tady. Kráče rád, děkuji určitý věci. Takže já chci přesně ty souřadnice, takže 160 zhruba mám, takže 5100. Ano, už ji vidím, na té vesnice. To jsou ty souřadnice, který jsem šel. No tak, co říkáš na tu poušť? Líbí? A jo, docela ujde. Mají kovárnu. A tím jo, čekej. Jasně. No, mají mám výhodu, to se hodí. Kovárna, kovárna, kovárna. Hodí se to, a když tak vezmeš. Tak, zlato mám. Pobereš to všechno? Jo. A už mi odešla sekirka. No tak já si tady udělám sklínce úřadnic. No, tady je chrám. No tady jo. Je chrám. No to jsou ty baráčka, vypadalo to jako chrám. Tak já si asi udělám sklínce úřadnic, ne? Tak mám. Kolik máš knížek ty? 21. Já mám staka 20, takže... Máš kaktusy? Jo. What the fuck? Pár jich stačí. Tak já těžím nějaký písek, zničím mi kamenou lopatu. Už nemám lopatu. Těž dát tam kamenou. Takže si ji zničil. To je dobré. Já se teďkom dívám jenom tak po té pouši, jestli tu náhodou nebude chrám. Můžeš zkusit. Takhle vesnici máme, takže jsme našli tři vesnice, jak jsem říkal. A... No nevypadá to moc na velkou poušť.
když se ptáš, kolik to je písku. Jako jo, ale tam tu, co máme v té první sérii, tam byla o 100x větší. No tak. Vy tam máš teďka moře, ne? Snahazil. No. No, ono zatím moře má pokračovat. Ono to může asi nějakých 300 roků široký a za ním pokračuje poušť. Ale tam pak i savana. Tak já dodělám tu kamenou lopatu a... Tak nevím, jsem potom bude štít ještě i dozadu. Nevím. Savana je tam. Našel savanu? Kolik? Ještě tři. Jedna, dva, tři. Čtyři, tak. Já, vyprskla lopata. Nemáš savanu. Co? Pluju tam. OK. A to je zase. Tam je? No. Ale chrom. Poušní? Tak ne, vole, ze savany. Nevím, já tam nevidím, já už ho vidím. Tak, bacha, to odbouchne všechno tenkrát, jo? Opatrně na to. Bože, jsi musel přijít o ty věci, to fakt ne. Počkej, jak se práce tam je? Dobré, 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 máš místo? Já zaberu jenom to nejdůležitější. Jasně. Já tady můžu si to dělat to. Ale já mám to jeho vedení. A sedlo. Tak. No, dobré. A to vždycky můžu pobrat i ten písek. To je taky hodit. Když tak se portní můžeme dát na chvíli pauzu. Jasně. Takže lidi, my uděláme krátký střih. Tak lidi, tady to je takový speciální, protože potom, jak jsem udělal ten poslední střih, tak se mi ta poslední část udělala pokazila. Hráli jsme tady asi půl hodiny, takže jsem se... A našli jsme to ještě potom celkem dost, takže jsem se rozhodl, že... No, že to teďka vlastně nebudu... Jak bych to řekl... Našli jsme toho celkem dost a přišlo mě škoda, aby se to neviděli, takže jsem si napsal souřadnice, kde jsme potom ještě všude byli a teď jsem na to portnul, teď jsem si vytvořil single player svět v kreativu, mám ten stejný seed, takže no, teďka máme teda pořád ten to pondělí, 3. července, teďka je teda čtvrt na 12 dopoledne, je to asi, no skoro už teďka bude hodinka, co jsem dělal ten poslední střih a no a potom jsme říkali, jsme tam hráli ještě asi půl hodiny, ukončili jsme teď, ale ta bohužel ta poslední část se mi pokazila, než to vůbec přehrál, že jsem se rozhodl, že to udělám takhle a no. Před 2 lety byl ten nostalgický 11. díl Survivalu se Zekirem a... Úplně prostě, takže já se potnu na ty souřadnice a nebudu mluvit, abyste si užili tu hudbu. Ne, počkat, nejdřív jsem. A slyším si tady to. Že on je tady potom našel tady tu vesnici s tamhle tím chrámem. Tam na těchto souřadnicích. A tak já jsem předtím přišel někde tamhle, tam za tou savanou tuším. No. Takže tady to našel, není tady kovárna, já jsem tady akorát pobral tyhle ty knížky, co tu jsou. A tamhle jsme potom byli v tom chrámu. Tam ale našel i tamhle tu trhlinu. Ježišmarja, před 2 lety, ty víš, to jsou 2 roky lidi. Ty krimus. Víte, co to je? 2 roky? Tady jsme
tohleto a potom zašli sem. Já jsem sem pro kopu v rychlosti, zničím tohleto a ukážu vám, co tady je, takže... Tohle. A tohle. Jak já tady jdu, no nic, takže zkoušel jsem teďka ještě najít tam tu vesnici, kde jsme byli, ale asi ji nenajdu, to je jedno, že najíkám, potom jsem se pod to já, ne, nejsou řadnice, kde jsem se plál na mapu, viděl jsem, že tam je ostrov s vesnicí a pod jsem se, chtěl jsem se vám podívat, že se, a bylo tam toho celkem dost, takže ten tam, tady tady na těchto jsou řadnicích, 3000 bloků zpátky, kvůli směrem domů, ostla. A je to tady to. Pane lesnice. Takže já jsem tady pobral knížky, co jsou tam? Ne, tady vlastně nejsou knížky, mám pocit. Ne, prostě pletu, tady nejsou knížky. No, mám takový ostrůvek. Vlastně samotná lesnice je na něm. Mám nějaký další a... Ale... Tady co jsme našli v té kovárně, to jako bylo docela drsný. Vidíte, je další 3D, takže... Můžu zeslabit. Takže vidíte, takže aktuálně máme teda 40 diamantů už. Jsem říkal, ani můžete takový diadíl tady to. No, takže to jsme měli, takže... No, já to teda takhle ukončím, bohužel bez Lennyho, takže vám teda děkujeme za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapojete a ohodnotit. Rádi se vaše hodnocení přečteme, tam je koukám ještě nějaká kejvka, jo. Kde je tady? Ou. Ou. Ale. Enderman, pavouk. No, takže... Já ukončím to takhle bez nevěha, takže doufám, že se vám ten díl líbil, pokud to nezapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme. Takhle teda jsem to udělal takhle, že mi přišlo škoda vám to neukázat. A... No. Prostě někdy u dalšího dílu. Ahoj.